Takže ahoj všichni, vítám vás z dalšího videa. A tohle video bude vlastně vámi úplně nejvíc vyžádaný, takže točím pro vás, ne pro mě, abych se pochlubila. A je to teda video, co jsem dostala k Vánocům. Já jsem to fakt točit nechtěla, protože prostě očekávám komentáře typu jako, že jsem bohatá, že si to nezasloužím, že se chlubím a tak dále, což není pravda. Dělám to video pro vás, ne pro sebe. Vy jste ho chtěli, tak jsem vám ho natočila a basta. Tak se do toho rovnou vrhneme. Takže vlastně největší dárek, nebo vlastně jste si mohli všimnout, že sedím úplně někde jinde, sedím na svý posteli, takže tohle je moje postel, tohle je můj stoleček, tam mám svíčku. Takže točím teďka tady, protože mám kameru novou a nový stativ. Kameru jsem dostala od její rodiny, takže vám hrozně moc děkuju a udělala mi to hroznou radost. Udělala mi hroznou službu, fakt je to mnohem pohodlnější, než točit prostě telefonem. Jako, ta kvalita byla taky dobrá v tom telefonu, ale prostě kam tohle to dáte, jo? Nikam, takže prostě ten malý stativ, to prostě jste nikam nedali, že jo? Prostě to jsem mohla sedět jenom u stolu a nikde jinde. To mi udělalo velikánskou radost, ten stativ mám teda od bráchy jenom. A ten je úplně úžasný, protože má nějakých 166 cm. Takže můžu u toho i stát, nemusím jenom sedět. Ten třetí největší dárek jsou světla, který jsou od Filipa. A tím mu hrozně moc si poděkovat, že mě koupil, prostě jsem to nečekala, že teda dostanu. A hrozně jsem si je přála a potřebovala hlavně. Protože já prostě chodím do školy a většinou se vracím tak prostě kolem 4., 5., takže to už jako není moc extra světlo. A na natáčení prostě to není, jo. Já, to bylo celý tmavý, kdybych to šel jako takhle. Já bych musela přijít dopoledne a točit na denním světle. Což já nezachytnu, jo, takže prostě to není pro mě možné. Teďka schválně předvedu, jak to vypadá, když mám vypnutý světlo, jo. Světla. Tak to vypadá nějak takhle. Tak co říkáte, můžeme točit dál? Takže jako další jsem dostala... Ne. Já si teda radši s prominutím zapnu ty světla. Mnohem lepší. A tohle je fakt teda mnohem lepší a opravdu se mi s tím točí dobře a je to úplně výborný i na fotky a tak. Takže za tohle tu sekci tří dárků, který mi udělali neskutečnou službu a fakt mi jsou potřebuju a prostě moc děkuju a je to prostě úplně úžasný, že to mám. Tak a teď se vrneme na ostatní dárky, který jsem dostala od ostatních. Takže třeba jako první tady mám tuhle tu čokoládu, kterou jsem dostala od Strejdy s tetou. A je to takováhle bílá čokoláda. A já tu značku neznám, ale je to něco jako Maybona. Je to možný, ale je to z Německa, protože tam psaní Weiße Schokolade. Doufám, že nejsem na blbce, jo. Je to bílá taková čokoláda, která má v sobě takové pistácie a čokoládu, jako normální čokoládu. Ale zase na ní těším, vypadá to, že to bude ňamina. I když bílou moc nemusím, ale ta pistácie by tam docela velká. Tak, jako další tady mám takovýhle poštář, nebo spíš váleček a ten je od babičky. Já si mi říkala, že si hrozně přeju, protože když jsem byla malá, tak mi ho vždycky počula, že jsem u ní spala. A to je hrozně pohodlný, jo. On je takový jako pevný. Až na to lehne, tak to úplně přesně sedí pod krk, jo. Tady jsem hrozně ráda, že mi ho asi ušila. Jako koupený to asi nebude, ale úplně se krásně to udělala, jo. Tady to má takovýhle krajičky. A tady to je taková jako pevná látka a tady zase jsou krajičky a zauzlíkovaný to je hezky. No prostě boží, včera jsem s ním spala a je to úplně super, takový bonbon. Je vidět na Instagramu, dávala jsem tam fotku a to je tady ten Biosilk od mý kamarádky Bary, která mi ho dala k Vánocu. A musím říct, že to je opravdu teda zázrak, jako jsem s tím úplně neskutečně spokojená. Ty vlasy potom jsou strašně hebonký. Neostří. To je úplně božský, je to takový jako taková olejová tekutina, protože to vůbec není masný, jo. A strašně krásně to voní a ty vlasy jsou potom úplně takový hebonký, fakt hedvábný úplně. Opravdu hedvábný. Takže Baronce, moc děkuju. Tak, další dárek tady mám od bráchy. A to je úplně úžasný dárek.
který mě udělal hroznou radost. A to je tahle ta voňavka. A hádejte, od koho je. No od Nicki Minaj. Koukejte, jo. Je to tady tahle voňavka Pink Friday. Tady je takhle z Pink Friday, tady je portrét Nicki Minaj. Nicki Minaj. A z druhé strany je její fotka. A tam vypadá úplně božsky. Jde drty. No úplně nádhera. A když to odevřu, jo, ta krabička je docela velká, jo. Koukejte, ta moje hlava a tu krabici. A když ji odevřu, tak to je něco taková levoňavka. To vypadá takhle. Je to vlastně její napodobenina, takhle svojí pesa, vlasy, paruka a její obličej. A když to vlastně chci odevřít, tak musím tu hlavu odšroubovat. A takhle vypadá ten flakonek samotný. Jako voní to úplně nádherně, to byste museli cítit. Jestli takhle opravdu voní Nicki Minaj, tak to mě podrž. Potom, tady jsem dostala od Strady s tetou, jsem dostala vlastně poukaz na, nebo voucher na masáž. A je to masáž na 30 minut, relaxační a uvolňující masáž, partie dle výběru, a to vypadá takhle. Takže tohle docela se těším, já už jsem na masáži párkrát byla a bylo to úplně úžasný, takže se těším. Tak, jako další, tady mám od sestřenek takovouhle svíčku. A to mi asi vyrobili sami, si myslím, oni o tom nějak mluvili. A to je takováhle ombre. Jo, takováhle ombre. Moc pěkná, moc se mi líbí. Taková jako letní nebo podzimní bych řekla spíš. A moc hezká. Děkuji moc. Tak, jako další tady mám dáreček od mamky. A to jsou tyhle ty micelární vody. Jedna je od Garnieru, kterou určitě znáte, ta už je úplně proflákla. A druhá je od Evelyn Cosmetics. Takže to je fajné. Jdeme dál. To jsou teda ty micelární vody od mamky. Potom jsem od mamky dostala ještě takovýhle legíny, nebo spíš jegíny bych řekla. A to jsou ty od Caldezonia. A ty vypadají takhle. Já mám jako docela ráda nosím jako legíny a tyhle jsou super pevný. Jak můžete vidět. A takový jako stretchový, takže se těším. Až si je zkusím. Vypadají takhle. Takže taky moc děkuju. Potom tady mám dárkovou kartu do Rossmana. Od tety se Strejdou. Normální karta prostě. A taky moc děkuju, určitě to využiju. Do Rossmana chodím pořád. Takže to mi udělalo taky velkou radost. Potom tady mám úplně úžasný dárek. Pak tady mám úplně úžasný dárek. A to budete čučet. Protože jsem dostala Yankee Candle. Ta je úplně... Já jsem to viděla. Ta vypadá takhle a je to z příchutí Salted Caramel, nebo z příchutí zvůní Salted Caramel. A tohle mám teda od Filipových rodičů, teda myslím, asi jo. A strašně moc jim děkuju, protože jsem si hrozně přála a úplně nádherně voní. Takže to byla Yankee Candle. Tom tady mám od Kačky, to je Filipova ségra, takovýhle bonbon jakoby. A to je vlastně z Primarku. A vevnitř je sprchový gel a body lotion. A to vypadá takhle. A vevnitř je ještě vlastně houbička na mytí. Takže to je fajn. A hned jsem poznala, že je z Primarku, protože to je takovýto balení primarkovský. A to mi udělá hroznou radost, to určitě taky použiju. A děkuju moc. Potom jsem od Kačky dostala úplně za nejvíc originální dárek, co jsem mi dostala. A to je takováhle zavařovačka. Takhle z dálky to vypadá celá jako zvláštně, ale koukněte, jo. Tady má prostě psaníčko a vlastně je to taková směs a dole je podle mě asi nějaká jako mouka nebo něco. A nad tím je jako mysli, pak cukr, čokoláda. A nahoře jsou jako nějaký marshmallowky nebo jak se to jmenuje. Já nevím, co to je, ale vypadá to docela dobře. A tady vlastně, když to odevřete, tak tady je postup, jak se to mám jakoby uvařit nebo upít spíš. A tady dole je úplně roztomilý. Sníz všechny cookies. Tohle celý video, teda mějte se krásně. Užívejte si zbytek vlastně svátku. A snad se vám teda tady to video líbilo, protože se o něj psali a já jsem to točila pro vás.